já bych jí kapelou ze samých pankáčů, já bych s tou kapelou přijel k vám před dům. Jo, za dula, aby si věděla, že už je sedm. Jak se zachová, tohle se zpracová, až jim ta kapela zahraje trada. Nebude jináče, dají se do pláče, vždyť se zpracová, má ráda pankáče, má ráda pankáče, má ráda pankáče.